právě to, čeho se samozřejmě obávám, že i toto ministerstvo bude předmětem podobné privatizace a podobných procesů, jako jsme byli svědku na ministerstvu práce a sociálních věcí. Naznačuje to třeba to, co dneska řekl pan minister Heger. On prohlásil, že připravuje úhradovou vyhlášku. No, to je pěkné, že ji připravuje. A jak to, že o tom nikdo nic neví? To je obrovský rozpočet na úrovni 250 miliard. To by se přece mělo dít s pomocí odborníků z nemocnic a veřejnosti. Tohle jsou peníze, přece veřejné peníze. Je to jestli něco podobného minister připravuje, to by bylo dobré o tom něco vědět. A když pan minister říká, že bude usilovat o vyrovnané hospodaření, kde je v rozpočtu, kde je dneska deficit 6-7 miliard, tak to bude zřejmě znamenat omezení lékařské péče. A to by teda určitě veřejnost zajímat mělo, protože vidíme, jak se to děje. Například tady nemocnice Sedlčany. Když se zruší, tak budou mít lidé 30 km do nejbližší nemocnice. Tam ta péče bude zřejmě dražší, to bude dražší nemocnice, než byla ta Sedlčanská. A zároveň pro ty lidi bude to určitě podstatně horší.